Jestli se teď vrhnou na vánoční přípravy, co u vás? No. Tomáši, co u vás, Tomáši? No, u mě je vánoční příprava taková, že já se dám na letadla, odlítám pryč, takže já Vánoce vůbec řešit nebudu. Má to změna plán na poslední chvíli, tak mě vlastně se ty Vánoce nějak úplně teďko nedotknou, pro mě to bude jen potkat se s rodinou, ale že bych potřeboval nakoupit dárky a něco ještě zařídit, tak to ne. A naštěstí rodina má pochopení, že ta změna na poslední chvíli prostě byla nutná, takže pro mě Vánoce budou takový, že budu s druhou částí rodiny za oceánem. No, takže vlastně ten jako schon se mě úplně netýká, musím jenom ty správné testy ještě zařídit, PCR, antigen, RT-CPR, nebo jak to všechno dá. Každá společnost, každý stát má nějakou jinou potřebu testů, tak vlastně to je můj největší schon. A Vánoce za oceánem jsou jaké? Diametrálně odlišné od naší? Jo a ne. My jsme se jako s rodinou dohodli už před 3 lety, že si o Vánocích nebudeme dávat žádný veledary a že to nebude o dárcích, ale tam bychom se potkali. Tak tu tradici držíme tady za mořem, protože moje žena je Američanka, ale tajského původu, tak ta tajská rodina si dává nějaký malý dárky symbolický a dětem dávají červené obálky, což je hezký, tam jsou peníze. Ale jinak je to jenom o tom, že přijede se do jednoho domu, a tam třeba 20 lidí, 30 lidí a povídá se, pije se, jí se a je to krásné, to jenom o tom setkávání se a to je ten největší dar. A Kristýna, u vás? Tak já mám holčičky 3 a 5 letou a ty už to jako vnímají. Dokud byly miminka, tak to nebylo potřeba úplně nějak jako řešit a prožívat, ale ty už to teďka vnímají a protože vlastně celý ten advent měli takový rozlítaný, že byly část týdne v Olomouci a část v Praze, tak dneska, když jsem říkala, že zase jedu jako kdyby do Prahy, tak se mě hnedka ta starší ptala, jestli se vrátím večer nebo až zítra. Jak už je z toho popletená, tak jsem jí slibovala, že večer, že budeme jak zase uspávat už spolu. A dala jsem si takovou výzvu, že to musím dát trošku doma dohromady zítra, zjistit, co chybí a nechybí a trošku to tam jako vánočně naladit, protože teďka tam není vůbec nic, protože jsme si ty Vánoce a tu výzdobu dělali tady v Praze na tom bytě, to jsme zbavili v neděli, tak teďka to budou se zařídit v Olomouci, aby to tam bylo aspoň trošku aspoň třeba před Vánocem. Přáli si holčičky, abyste vyhrála nebo aby už jste byla konečně doma? Já myslím trošku, že už si všichni přáli, hlavně aby